Mňa by zaujímalo, ako ľahko alebo ťažko sa vám potom cestovalo domov z toho Tokia, pretože je to riadna štreka do Prahy. To ste na jeden šup dali, alebo ako to bolo? No my sme správne, tam je nutno říct, my sme správne měli letieť vlastne z Tokia rovnou do tých svojich klubov. Jenže tím, že sme vyhráli tú olympiádu, tak sme teda nejak si vyjednali to, že proste môžeme ísť přes Prahu, aby sme pozdravili tí lidi, co nám fandili. A jeli jsme, ono to bylo z Nagána do Tokia, tuším nějakých 6 hodin autobusem. Potom to bylo 20 z Tokia do Prahy s nějakýma dvěma zastávkama na tankštele. Se tankovali palivo a ještě jisto i doplňali zásoby. No, to se taky museli doplnit samozřejmě, ale to letadlo, co nás pro nás poslali, to vládní, ta Zuzanka, jak tomu říkali, tak ten by na jeden zátah nedoletěl, nebo nedoletěla. Takže jsme museli dvakrát zastavit někde na Uralu, ještě někde jinde, už potom si nepamatuju kde, a bylo to nějaký cirka asi 20 hodin. No. No dobré, ale po 20 hodin takéhoto oslavovania to jste pristali, je taky polomrtvý v Prahe, ne? Ako jste to potom dali? No, jako spíš 3/4 mrtvý. No tak bylo to náročný, že jo, že skončil zápas, tak jsme 6 hodin trávili ve slovenském domě, protože jsme nechodili do českého domu, chodili jsme do slovenského, jelikož v českém domě se nám přišlo, že se k nám moc nechovají v Lídně úplně, tak jsme zašli do slovenského domu a tam to trvalo, bylo bezvadný, že děkujeme Slovensku, že nás takhle postarali. Bylo úžasný. A chodili jsme tam rádi a i potom vlastně v finále na nás už čekali a bylo to úžasný. Tam jsme strávali asi 6 hodin a pak jsme 6 hodin vlastně jeli autobusem, to je 12 plus 20 až 32 hodin nějakých takových oslav, že? Tak si dokážeš představit, jako asi, co se odehrávalo. No.